I v uplynulých týdnech jsme sledovali dění v Praze 12 a tak vám můžeme opět nabídnout nový Express. Vítejte u jeho sledování. Dobrý den. Na Točné se chystá výstavba nového komunitního centra. Nízkoenergetická stavba s multifunkčním sálem pro 125 osob se má stát centrem společenských, kulturních a jiných akcí, které budou sloužit k neformálnímu setkávání lidí z této části naší metropole. Nové komunitní centrum má v Točné v městské části Praha 12 získat zcela novou moderní urbanistickou podobu. Bude v něm více místa nejenom pro společenské akce, ale i třeba pro zájmové dětské kroužky a vzdělávání dospělých. Právě stojíme před tím objektem, který se promění, jestli tak mohu říct, na to komunitní centrum. Mělo by to být toto zbourán a postavený nový dům nákladem zhruba 15 milionů korun. Budoucí komunitní centrum bude součástí náměstí v Točné a to má být také jinak architektonicky řešeno. A navíc celou Točnou čeká konečně zavedení kanalizace. Doufáme, že zpříjemníme v 21. století občanům Točný život tady, protože zaprvé bude kanalizace. A vlastně jim víceméně umožníme zlepšit již tak bohatý spolkový život. Ta historie tohoto záměru je poměrně dost dlouhá. Začíná někdy v roce 2003, kdy vzniklo tady na Točné občanské sdružení Točná, které jsme zakládali a jehož vlastně do dneška hlavním cílem je pracovat pro to, aby se nám tady na Točné žilo lépe a aby to tady na Točné lépe vypadalo. Budova komunitního centra má být přízemní a opláštěna bude dřevěnou fasádou. Vnitřní prostory budou vybaveny kromě několika místností také sociálním zázemím a multifunkčním sálem. Střechu tam máme jako kompletně zelenou, jednak z estetických důvodů, protože i na tu střechu je vidět z těch vyšších poloh vlastně jakoby v obci, a jednak z toho důvodu, že ji chceme využít pro likvidaci dešťových vod. Komunitní centrum v Točné má být vybudováno do konce letošního roku. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Ještě než si pustíme další reportáže, podívejte se na rychlý sestřih informací. Tady je. V klubu dříve narozených v objektu Jordana Jovkova se můžete každé pondělí účastnit od 2:30 do 3:30 relaxačních cvičení pro seniory z prvky jógy. Každý čtvrtek od 8:30 pak Milena Boučková vede hodinové zdravotní cvičení na páteř a klouby. Cena lekce stojí 50 korun a rezervace není nutná. Každé pondělí od 12 do 14 hodin je na úřadu Prahy 12 poskytováno právní poradenství všem občanům městské části, kteří potřebují odbornou radu. Zájemci o právní pomoc mají nárok na konzultaci právníka v délce 15 minut. Pokud máte o tuto službu zájem, rezervujte si termín na telefonním čísle 244 028 111. Úterý 10. dubna se bude konat v základní škole Beránkova soutěž tříčlenných družstev v řešení sudoku. Družstva složená ze studentů základních a středních škol se mohou hlásit do 5. dubna na e-mail, který vidíte na obrazovce. Vítězové pak postoupí do celostátního finále soutěže, které se bude konat 8. června v Brně. Stará protihluková stěna v ulici Generála Šišky v Praze 12 se opraví. Vzniknout by tu měly bezpečnostní průchody a nová parkovací místa. Ta mají odlehčit nedalekému Sofijskému náměstí, které je v současné době přeplněné. Protihluková stěna při ulici Generála Šišky v městské části Praha 12 projde revitalizací. Vzhledem ke stáří dojde hlavně k výměně materiálů, které mají své nejlepší léta za sebou. Dojde k nějakému výměně nějakých materiálů, ty stávající asi už nejsou úplně funkční, nevím, dneska už se používají jiné technologie, nicméně s tou stěnou jako takovou se hýbat nebude, ta zůstane ukotvená tak, jak je. V rámci revitalizace protihlukové stěny budou zbudovány i nové průchody. Ty umožní řidičům bezpečně opustit parkovací místa. Chceme, aby byl tento prostor řidičům bylo umožněno na tomto, v tomto prostoru parkovat. Ale aby se nám nepohybovali ve vozovce a bylo to tudíž nebezpečné, je potřebujeme pohodlně a bezpečně dostat na chodník, který se nachází za tou protihlukovou stěnou. Nový odstavný pruh by ulevil hlavně řidičům, kteří hledají místa na Sofijském náměstí, které je v současné době přeplněné. Máme klasický nešvar, jsme okrajová městská část, takže většina řidičů, kteří cílí dopravou sem za tramvají, tak nám zde odkládají svoje vozy. Z tohoto místa se bezpečně dostanou na tramvajovou zastávku a my bychom tak umožnili našim občanům, aby pohodlně zaparkovali právě na Sofijském náměstí, kde bychom případně i nějakým dopravním režimem, to znamená vhodným označením,
regulovali tu parkovací, ten čas na zaparkování právě za účelem návštěvy pošty, případně vyřízení nějakých obchodních záležitostí. Odstavný pruh by měl nabídnout kolem 80 parkovacích míst. Vedení městské části už jen čeká na vyjádření technické správy komunikací. Vzhledem k tomu, že se neočekávají průtahy, začal by revitalizace ještě tento rok. David Vilček, Televize Praha. Praha 12 se stala úspěšným žadatelem o finanční podporu z operačního programu Výzkum, vývoj a vzdělávání. Získané finanční prostředky mají pomoci zlepšit kvalitu vzdělávání v mateřských a základních školách. Projekt Místní akční plány rozvoje a vzdělávání v městské části Praha 12 byl zahájen před 2 lety a je do něj zapojeno 9 základních a 11 mateřských škol této městské části. Svými plány a dalšími nápady z poslední doby navázal na velmi úspěšnou DigiMap konferenci, která se na 12 konala v lednu a mezi učiteli měla velký ohlas. V rámci toho projektu jsme se snažili zasíťovat a propojit do komunikace všechny základní a mateřské školy, neziskové organizace, které pracují ve volnočasových aktivitách s dětmi a s mládeží, rodiče dětí, aby s námi diskutovali o tom, jaké vzdělávání na Praze 12 vlastně chtějí mít. Velký důraz klademe hlavně na 2 věci. Jedna z těch věcí je rozvíjení čtenářské gramotnosti. Druhý takový téma, které se nám v rámci toho mapu ukázalo v diskuzi s učiteli, bylo to, že cítí potřebu zvýšit využití digitálních technologií při výuce. Velkou pomocí při realizaci projektu jsou pracovní skupiny a jejich pravidelná setkávání, třeba formou workshopů nebo vzdělávacích akcí. Já bych chtěl poděkovat týmu kolem Ivety Němečkové, že s touto unikátní aktivitou přišel a že ji dokázal zrealizovat. A budu rád, když budu moct tento projekt přivítat i v Poslanecké sněmovně, kam bych rád pozval i svoji kolegyni Martinu Dlabejovou, která se tomuto tématu věnuje v Europarlamentu, protože se domnívám, že tento projekt a takovéto aktivity jsou velmi důležité. Protože máme od účastníků spousty dotazů, jestli budeme opakovat DigiMap i příští rok. Ano, uvažujeme o tom a je možné, že ano. V podstatě základem a smyslem je, že pokud máme tuto skvělou techniku k dispozici, aby jsme se ji naučili co nejlépe užívat. V současné době jsou rozpracovány projekty v rámci místních akčních plánů rozvoje vzdělávání 2. Týkají se nejenom vybavení škol, ale i lepší práce s žákovskými parlamenty a opět také digitalizace výuky a zvýšení čtenářské gramotnosti. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Sport, kde se jistí pády a létá do výšky, to je cheerleading. V Praze 12 patří mezi jeden z nejúspěšnějších sportů v městské části. A tak jsme se na trénink místních roztleskávaček byli podívat i my s naší kamerou. Cheerleaders nebo taky roztleskávačky. To nejsou jen hezká děvčata v krátkých sukních. Cheerleading je regulérní sport a děvčata z Prahy 12 v něm dosáhly mnoho úspěchů. Je to hodně různorodý sport, skládá se vlastně největší částí akrobacie a takzvaný stunts a pyramidy, to jsou vlastně lidský zvedačky a výhozy. Dále se skládá z akrobacie, z gymnastických skoků a doplňkově stance a z pokřiku. Klub Prague Eagles Cheerleaders funguje už 16. sezónu a má za sebou spoustu úspěchů, a to i individuálních. Třeba Karolina Tekeliová byla vyhlášena Českou asociací Cheerleaders senior ženou roku 2017. Tak já jsem vyhrála sportovce roku 2017 senior žena a v té kategorii jsem soutěžila druhý rok a ty ceny si hrozně cením. Já tenhle sport mám asi nejvíc ráda, protože je týmový a já mám ráda tým. A v našem sportu je strašně super, protože se můžeme navzájem podporovat, že to není o jedný, že se nemusím učit všechno a že prostě to, co umíme dohromady, tak vytváří ten celek. Účastnila jsem se mistrovství světa a vyhráli jsme s holkama před rokem mistrovství Evropy. Já dělám tenhle ten sport cheerleading vlastně už 9 let a pořád mě to baví a to je to nejdůležitější, si myslím na tom. Pokud vás sport zaujal, můžete se k holkám připojit. Potřebujeme silný holky a i malý holky, který potom většinou lítají nahoru, takže stačí se nám ozvat, napsat a nejdůležitější je chtít a makat na sobě a vlastně může to dělat skoro každý. Lukáš Kubát, Televize Praha. Touto reportáží se s vámi dnes loučím. Děkuji vám za pozornost a pokud zůstanete i nadále ve společnosti Televize Praha, budeme rádi. Brzy na viděnou.